Takže vítám tady všechny na Noci kostelu, oslavě Noci kostelu. Takže jsme ve Vratislavově ulici v církvi Husitské na faře a máme tady hudebně poetický program. Vyšehradská hudebně poetická Noc v kostele nazvaný. Jo? A jako první půjde básnířka Markéta Hlasivcová, která vás seznámí se svojí poezií, zapojuje se často do našich hudebně básnických kavárenských aktivit, takže už je hodně známá v této skupině, takže se vám představí se svojí poezií. Tak, prosím. Tak, dobré odpoledne, nebudeme říkat večer ještě, že jo? Takže já bych na úvod přečetla jednu báseň romantickou, protože můj manžel je vášnivý cyklista a potom dvě takové básně vystresované ženy, tak bych řekla. Tak, romantické pozvání. Navštivme jednou máchu v kraji, výšťka na kole, sama romantika. Hrdličin zval ku lásce hlas, takové pozvání se neodříká. Jezero hladké v křových stěnách zvučelo temně tajný bol. Jen jedno pivo a hned zpátky. Skoro jsme neslezli z těch kol. Špatně jsem četla mezi řádky, však manžel nadšený je zcela. 85 kilometrů v jednom dni, že ujedu bych nemyslela. Víte, to je hezký, když prostě básnici mají i romantické partnery, že jo? Tak, pak tady mám jednu. Den přehnal se jak stádo koní. V uších mi ještě trochu zvoní, hlava jak střep a bolí. Bolí, možná, že špatně chápu roli, již hrát mám v labirintu světa. Kéž čas tak rychle neodlétá, ať dokážu si vychutnat tu chvíli, tudy jsme šli a prostě byli. A s důvěrou v svět lásky plný, s vírou, že nesmetou nás vlny, že mořská pana na přídi tenhle svět řídí, neřídí. Však krásné písně vždycky zpívá, že po noci se rozednívá. Tak je tady ještě jedna. Ta se jmenuje Stranou od zástupu, jakože si máme, jak říká Ježíš ve své horské řeči, že máme jít od zástupu a tam jako prostě spočinout. Tak, Stranou od zástupu, meditace nad Markem, kapitola 7, verš 33. Jít, pane, stranou od zástupu, mé dny mě honí jako psy. Neklidu zachytí vždy stopu a víc už dělat nemusí. Nic nechci. Zakrývám si uši. Psů štěkot dnes mě neohluší. V mém srdci struna napjatá. Tvou láskou teď jsem zajatá. Tak ještě, protože květen je měsíc květin, tak ještě o kytkách. Lístky kopretin. Život se snaží, z celistvosti lístky otrhává. Má mě rád, nemá, sláva polní tráva. Kmen vinný, ratolestí stíny. Odnáší vítr lístky kopretiny, dnes ještě netušíme kam. I z nich tvá prozřetelnost vystaví svůj chrám. A na závěr ještě jednu takovou. Je to také meditace, ale je to zvláštní, kam se vždycky pak ta mysl ubírá. Dnes ještě. Boty tvých služebníků dupou po podlaze chrámu. Podpatky služebnic klapou ještě víc. Až svatý Petr otevře nebeskou bránu, tou asi půjdem bosí. Dnes ještě oblékáme, co se nosí. Tak moc děkujeme Markétě Hlasivcové. Šla jako první, protože má ještě jinou akci. Děkuji, takže moc děkujeme.
A nyní poprosím Jirku Pazderu. Potkáváme se při příležitosti, například básník Aleš Klatovský mě s ním seznámil při obědě a hned jsem Jirku pozval na naši akci. Takhle se vlastně seznamujeme všichni. Jo, takže Jirko, pojď v písně s vlastním doprovodem na kytaru. Tak jednu písničku bych poprosil jako vložku, vždycky budeš sloužit jako, aby to byla jako poezie, hudba a pak třeba budeš mít ještě nějaký blok. Jo, tak děkuju. Ano. Dobrý podvečer. Já se tady dovolím takovou malou pomoc. Jsem přemýšlel o vhodné písni pro tento ctihodný prostor, který pro mě není obvyklým jevištěm, takže uvidíme, jak se to bude hodit. Je temno a zatuchlý vzduch. Nádherný orel můj, tesklivý druh. Jenž vyrostl v poutech cárko travěrné. A křídly se vzpírané na poprvé. Pak potravu nechá a dívá se ven. Jako by měl se mnou společný sen. Dívá se na mě, křičí, jaký. Na mě volá a říká mi, uleďme jim. Svobodní ptáci, nu bratře, je čas. Tam do blat vzhůru nad bělostný sráz. Tam nad moře syné, kde povívat smí. Jen divoký vítr, vítrami. Pak potravu nechá. Díval se ven. Tak jako by se mnou sněl společný sen. Dívá se na mě a tím mi říká, potravu nechá a dívá se ven. Tak jako by se mnou měl společný sen. A dívá se po mně a křičí a tím. Na mě volá a říká mi, uleďme jim. Takže moc děkujeme Jirkovi. Jirko, já si teda neodpustím, jak jsi to hrál a zpíval, tak mě se honila tato slova v hlavě. Aleksandr Sergejevič Puškin, Úznik.
Сижузари шоткой в темнице сырой, скормлёмы в неволе орёл молодой. Мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном. Клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мною задумал окно. Зовет меня взглядом и криком своим и вымолвить хочет: давай, улетим, мы вольные птицы, пора, брат, пора, туда, где за тучей белеет гора, туда, где синеют морские края. Туда, kde guliájem, když větěr, dá já. To jsme se učili teď. Tak a teď poprosíme Tima Postovita. Nejsi náhodou, nepocházíš z té země? Z Ukrajiny. Ano. Z Ukrajiny. Tak jak dlouho už, od kolika let jsi přišel? Všechno bych měl 18 let. Takže už skoro. Jo, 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 takže Tim Postovit, doporučil mi ho Marek Šlechta, který se s ním seznámil a řekl, abych ho obsadil, takže jsem ho kontaktoval a tady je. Takže se vám představím. Ano, tak jsem, jak bylo řečeno, jmenuji se Tim Postovit, jsem tu na pozvání pana Marka Šlechty, čehož si velmi vážím. A opravdě v takovém prostředí vystupuji poprvé, takže já, ačkoliv jsem člověk věřící, tak nevím, jak moc budou mé verše rezonovat v takovém prostředí, pokud byl bych moc nerad, pokud by něco z těch verší by vás jako nějak popudilo, nebylo to v mém plánu. Budu číst ze své připravované sbírky, která se jmenuje Magistrála. Nuna Lula, prolog. Nalijeme si čistého vína. Předem si připrav grimasu. Bude mít tříslo, jaké nemají ani nejrychlejší běžci z Kení. Ne, víš co? Uděláme to, jako to dělali v Římě. Já tobě verše, ty mě, neklidně přešlapující prétoriány do růžové zahrady a zbal si věci, pojedeš do Granady šeptat básně na písku umírajícím bíkům. Dobře, povím, vy jste ti znalci do vín, uslyšíte bíky dýchat hrdlem novým a pak si nalijeme čistého vína. Předem smiř se s Bohem, bude mít tříslo, jaké nemají ani toreadoři, po zásahu bíčím rohem. Další báseň je psaná na motivy barokního obrazu. Bohužel si nespomínám na jméno autora. Ten obraz se jmenuje Vanitas Vanitatum, marnost nad marnost. Elevace citů do ozónu, do vzácných plynů, nad hlavami nás, slovecký pes na konci honu. A už se křičí Vanitas, čas můry chvíle na rozkoše. Z obrazu Bože poznáš okolí a do soukolí vybroušených zubů. Náhrada šému ráno vyvotril, víš, že jsi byl a nevíš, jestli budeš. Ach, pastore, já kašlu, krleš, krleš. Deš chátro ze sídlišť, říš z panelů, kde Spartakova banda podřící hlídá jazyk plamený, by byla otročina sranda. A ráno v metru rameny tak dávno davy znaveny a vědí, že tohle město dědí letargii mysli. Ne, všichni vyšli. Internát blahorodných děv, internet chtěl by vidět krev, jak zrnka od plev oddělují v tanku, jak přijímá Říma nad Kartágem slánku, jak Římá Slánský na konopném lanku, Johanku v parku, chytající bronz. Čistíš si zuby, vodovodní vír, s florem se motá, namotává vous králír a dcery poutá, každá chichotá se z rádiových vln. Pln nadějí, tak tlumíš aparát a stejně slyšíš hit parády hrát, decibel, farad, kilowatt a ještě zbývá pár let života. Tak bloudíš městem, jen tak, abys byl, a město tebou bloudí proudem dutých žil. Kvovádí je jen čas a datum, stům řeč a šeptej, vanitas, vanitatum. Další báseň, zase jsem hodil něco víc. Další báseň se věnoval sestrám Boromejkám, se kterými jsem pracoval v nemocnici svatého Karla Boromejského, jakožto sanitář. Květen, to je když nedopalek odvozený kdesi pod Triglavem vznítí kořenový systém pod Evropou, aby se v zápětí někomu v pražské tramvaji samým žárem přilepila flanelová košile na tělo, aby se tomu někomu zachtělo Vltavy, jako se zachtělo Evropy Diovi, když ještě nehořela ohněm přistávacích dráh a koncentračních táborů. Květen, to je když pár a do němoty a v podhradí a na pořád, ale svědomím, že se v nemocnici svatého Karla Boromejského pod nimi měli všichni jednou tak moc květen a v podhradí a na pořád, že teď nechtějí odcházet. A taky proto, že okna paliativní péče jsou opět celá od Května a Prahy, i když je poctivé Boromejky drhnou jako o život. A z toho drhnutí jsou opět všechny žačkami druhých tříd v černých sukních,
když pěstičkami mažou aritmetické chyby, stavují a křídu z rukou otírají o textil, aby si teď, o 40 let později, řekli u tabulí o keních, je květen, čertovem, a rukama od dezinfekce smazali rozdíl mezi životem a smrtí, jako tehdy onu aritmetickou chybu. Děkuji. A na závěr. Víra je v mém dni krátkou epizodou, jako terorismus v Entebbe. Když bez tebe ve snech, tak po probuzení oči do kořán a děkovat mu, že mi navrátil duši do těla. Když asi nechtěla, když asi hledala tvou, když asi nechtěla opustit vrat kostla na kosmického ekvilibristy, mléčnou dráhu, zavěšenou mezi Alfou a Centaurou, mezi dvěma sloupy vesmírné melancholie, na kterých stojí tyhle verše, kterými vzdávám hold krátkým epizodám víry v mých dnech. Letos se ruští agenti v Londýně netěší pevnému zdraví. Veškeré náboženství ve mně si proto vzalo za příklad hvězdu slunce a splasklo a nepohltilo nic. Stejně jako za tisíce let slunce otrče do takových rozměrů, že pohltí svou soustavu. Letos hrají francouzské legie fotbal před kurdskými kasárnami. Veškeré náboženství ve mně si proto vzalo za příklad hvězdu slunce a splasklo a nepohltilo nic, kromě mého rána. Stejně jako za tisíce let slunce otrče do takových rozměrů, že pohltí svou soustavu. Letos jsem tě poznal a nenašel skály, ze kterých by bylo vidět dál, než kam vidíš ty. Veškeré náboženství ve mně si proto vzalo za příklad hvězdu slunce a splasklo a nepohltilo nic, kromě mého rána. Stejně jako za tisíc let slunce otrče do takových rozměrů, že pohltí svou soustavu. Ale do té doby budu věřící jen ráno, chvíli po probuzení a vyslechnutí sanitek pojízdných minaretů kultu smrti. Budu věřící a budu tvrdit, že požehnán je král všeho míra, jenž navrátil duši mému tělu. Děkuji vám. Tak děkujeme ty Postovitovi a zase poprosíme Jirku o jednu písničku. Tady přivítáme básnířku Květu Salmonovou, takže se vám představí. Také je zapojena do kavárenských hudebně básnických akcí.
jsem z kostela, tak jsem si připravila spíš takové básničky na zamyšlení. Jsou teda kratší, jedna bude delší. A začnu básní Hieroglyfy. Zapomínáme naslouchat svým předkům. Nerozumné píše, pálíme mosty, přesekáváme lana, trháme nitky a pavučinky. A možná jednou, až nám dojde pošetilost našeho počínání, budeme stát nad jednoduchými vzkazy z minulosti, bezradně, jako archeologové nad egyptskými hieroglyfy. Další básnička se jmenuje Kassandry. My Kassandry býváme po staletí klaněčům zlatému teleti k smíchu. Do té doby, než se splní naše předpovědi a oni v bezmezné hrůze marně proklínají svoji dřívější píchu. Tady básnička Paradoxy. Jedna děti chtěla, nemá je. Druhá děti nechtěla, má je. Tak si spolu závidějí své pekelné ráje. Ještě jedna kratší básnička Díky. Na všechno máme spoustu slov. Když chceme vyjádřit vděčnost, chybí nám, mlčíme, jsme zmateni. Snad proto často pro ty, co nezištně dávají lásku, stavíme kříže a házíme po nich kameny. Tak jedna další. Po stéble trávy leze brouk. Sedím na usárně, opírám se o borovicový tmen, vonící prysky zřicí. Jsem načichlá dýmem, jehož proužek stoupá ze spola vyhaslého ohniště k obloze. Ostatní ještě spí pokojně pod maskovacími celtami. Vítr šumí v korunách stromů, slunce stříhá svými paprsky mlhavý závoj mezi stromy, z lesa křičí sojka a plachtící káně tíká vysoko u modré klenby nebe. Vytahuji ze žracáku chleba, krájím krajíc, zdobím po kousky špeku, koušu a dívám se, jak dvě srnky běží přes palou, zadečky se jim míhají a jak po stéble trávy leze brouk. Kapičky rosy se zachytily na listí, jehličí, trávě a pavučině, září z nich barvy duhy, tak jako na kapkách na mých tvářích, ale to není spadlá rosa, ty kapky jsou slané. Znát tak tajemství starých alchymistů, jak z nich namíchat hojivou esenci, jež stlumila by bolest ran, ran na duši, ran způsobených černým nevděkem, které se nikdy nezacelí a tolik pálí. Mít tak moudrost dávných mudrců a najít slova, která tolik schází, jak vyjádřit vděčnost všem, kdo svůj život ztratili, ať jsou tam nahoře nebo stále mezi námi, aby se nestala jen obyčejnou frází. Vděčnost za to, že tu můžu sedět, opírat se o strom borovice, nemuset se bát o spící kamarády, poslouchat šumění větru, sledovat plachtící káně a dvě srnky, jak běží přes palou a jak po stéble trávy leze brouk. Posledně ještě takové jako odlehčení nakonec, takovou ze života, co známe všichni. Městská hromadná. Městské hromadné dopravě, co jezdí zásadně po hromadě, nadáváme hromadně na hromadě. Tak a děkujeme Květě Salmonové a poprosíme opět Jirku Pazderu o písničku. Abych jistě našel i nějaké serióznější, než je tahle, ale no, myslím, že i tak je hratelná.
až vysekám díru do ledu, svojí milou na ní zavedu, strčím do ní nenadále ze zadu, zapadne do vody až po bradu. Moje milá, kdybys byla aspoň trochu potužila, voda by tě osvěžila. Voda, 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 voda ledová. Voda ledová. Až jí rusí kůže naskočí, tak jí taky než někdo rozhořčeně zakročí, tak svou milou celou pod led zastrčí. Už mý milý není pomoci, já na břehu sedím dlouho do noci, a pak její krásný tělo do noci vidím. Ledu plovoucí. Moje milá, kdybys byla aspoň trochu otužila, voda by tě osvěžila. Voda, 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 voda ledová. Voda ledová. Moje milá, kdybys byla aspoň trochu otužila, nebyla ses utopila. Kdo tě, kdo tě, kdo tě, kdo tě, kdo tě, kdo tě, kdo tě pochová? Voda ledová. Kdo tě pochová? Takže děkujeme Jirkovi a teď jsem dostal SMSku, klavírista má zdravotní problémy, tak se omlouvá, zrovna tak jako nemohl dorazit básník Bořek Mezník, který aspoň poslal na pozdrav některé své básně a poprosil mě, abych vám je tady přečetl. Takže já přečtu některé básně Bořka Mezníka, který tady měl učinkovat. Seděla. Na rantlu plotu mohlo jí bejt tak 84, prosíkem ho zastavila, že prej jí všechno ukradli a nemá jak se dostat domů, jo, takovejch tu běhá. Dal jí stovku, vstala a jako by ho omotala nějaká opona, zvedla svou svraskalou ručku, svraskalou jak vysušený údolí, ho pokřižovala na čelo, že prej mu to Bůh oplatí, šel dál, a jakoby z něj něco spadlo. Tak to je první básnička Bořka. Další básnička se jmenuje Chtěl jsem. Aby modlitba měla grády, sedl jsem si k lesu u hřbitova s růžencem a v roji persajdů každý měl svý přání, ať jsou všechny bytosti šťastní. Třetí básnička se jmenuje Nemusíš se mstít, nemusíš dělat nic, ono se to stane samo, život je moc krátkej na to, aby si ho člověk zaneřádil nenávistí. No a pak tady mám ještě jednu, kterou bych mohl přečíst na závěr. Dostal jsem od Ježíška svíčky na můj buddhistický oltář, tomu říkám náboženský dialog, a tolerance v praxi. Takže to byl Bořek Mezník. Teď poprosíme Květu Salmonovou, která vám... Takže mu zatleskáme, on uvidí to video. Jo, takže tady máš Bořku potlesk.
No a Květa zase přečte básně od Marka Šlechty, který také není přítomen, bude přítomen na od 18.30 má leckou klavír, má leckou koncert spirituální. No ale Květa přečte některé jeho básně a pak ještě já na to navážu jeho básněmi také jako pozdrav od Marka Šlechty, tak prosím. Že Marek Šlechta divně to kokotá, básníky revoluce, umělci baroka, klasickým Mozartem, období postmoderny, divně to klokotá. Procházíš všemi směry filozofií včerejšku i zítřku, aby se zastavila a se mnou a pochopila, že jediný okamžik, co smysl dává svému smyslu, je dnešku. Kantiléna divoká i klidná, varhaním prehludiem podbarvená, zátiší ovoce a lesního zákoutí, paprsky světla u mě prozářená, v tobě rezonuje. Zpívá, v rokovém zepětí prudce harmonuje s mojí touhou někde hluboko uvnitř. Co se dere ven? K tobě. A další básen se jmenuje Není. Není lásky bez bolesti. Není radost bez žalosti, není moudrost bez učení, není touhy bez loučení. Není víry bez pochyby, není čistoty bez špíny, není člověka bez chyby, není nevinnost bez viny. Není práčat bez praků, není řeky bez pramene, není deště bez mraků, není naděje bez víry v tebe. Není znalost bez trápení, není pohyb bez zastavení, není milost bez lásky, není výhry bez sásky. No a já na to navážu zase básněmi Marka Šlechty. První je bez názvu. Já mám fousy, fousy až na zem dlouhý, ale nejsou vidět, protože jsou neviditelný. A mám taky vlasy, ještě delší než fousy, ale nejsou vidět, protože jsou ostříhaný. Tak. Další básek bez názvu. Stojíš si na tkaníčce levé polobotky. Budeš-li chtít udělat krok levou nohou, upadneš do překvapení, že je to nemožno. Zuj tedy obuv svou a nenech si dál v chůzi překážet. Pokud však cítíš nutnost chránit chodidla, ohni se a na volné tkaničce udělej uzlík a mašličku. Tak a poslední je taková, když budete, název má, když budete hodně pracovat, budete unavení. Dejte si pozor na svou pravou ruku, nebo vám upadne od samé námahy. Dejte si pozor na svou levou ruku, nebo vám také upadne od samé námahy. Dejte si pozor na obě ruce, nebo vám upadnou od samé námahy. Takže Marek Šlechta, pozdrav. No a nyní bychom zase poprosili Jirku o písničku. Takže. Myslím, že čtyři roční období, na která jsme byli zvyklí, už asi nebudeme zažívat, tak já bych si dovolil připomenout podzim, ačkoliv je jaro. Mimochodem, tato píseň, ano, vypadá to, jak když je léto, je jaro. Tato píseň je snadná celkem k tomu, abyste se připojili, takže ten refrén, kterým začnu, myslím, že je celkem zapamatovatelný. A můžeme si zaspět třeba všichni společně. Když
ptáčů, podzim lesy z listnáčů, oblékl do maskáčů. Myslíte, že vypadáte? Tak podzim lesy z listnáčů, oblékl do maskáčů. Podzim lesy z listnáčů, oblékl do maskáčů. Ze severu čerstvé větry oblékly nám hrubé svetry, našim ženám to již rádlo, zateplené spodní prádlo. Podzim lesy z listnáčů oblékl do maskáčů. Podzim lesy z listnáčů oblékl do maskáčů. Bažanti a zajíci těší se až myslivci, lesy stráně vezmou hákem, nepohrdnou savcem ptákem, střílí jako pominutí, to pak lese není knutí. Někdy taky ovšem věda strefí se i do souseda. Podzim lesy z listnáčů oblékl do maskáčů. Podzim lesy z listnáčů oblékl do maskáčů. Rozesmátá lesní zvěř pozoruje tuhle řeč a ve stínu řeřichy některá zvířata se pálí smíchy. Skutečně však za ty roky posypou je lovci broky. Myslivci tak mají radost, však já teď říkám tak dost. Podzim lesy z listnáčů oblékl do maskáčů. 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 Tak děkujeme moc Jirkovi. Já no, a hádejte, koho sem pozveme nyní. Pozveme básníka z kraje Petra Bezruče. Tak víte, který to je kraj? Sever, že jo, Ostrava. A odtamtud pochází Tomáš Herman. Takže ho nyní zveme, aby se představil se svojí poezí. Už vystupoval v kavárně Adastra, už ho znáte někteří. Tak, prosím. Dobrý večer. Tak já vám přečtu pár svých výtvorů. Některé vás možná pobaví, některé vás možná spíš... Kdo ví? Každopádně něco to bude. Tak, začnu. První básnice jmenuje Utrpení mladého nihilisty. Co s někým, kdo nechce nic? S někým, kdo chce jen stát a mlčky se kouzlem dění světa kochat? Kdo je sice jeho součástí, ale bez ambicí nového Davida sochat? Co s někým, kdo není nic? S někým, kdo ví, že být něčím znamená jen věčný strach a lhostejno? Kdo ví, že kouzlo trvá vždy jen do té chvíle, než jeden šlápne do lejna? Co s někým, kdo nechce být? Kdo není a ví, že ani být nemůže? Kdo ví, že i přes ujišťování všech mentorů jsme nakonec stejně všichni odsouzeni k balancování na příliš hladkém vodu? Co s ním? Co s námi? Co vůbec s tolika otázkami? Někteří zasvědčení již vědí, že na otázky tohoto typu asi nikdy nenajdeme uspokojivé odpovědi. Jest. Nelaskejte. Jest. Víš, co je více než život a jeho krásy? Přece odejít a více nebýt. Neřečit již spásy. Vždyť posuď sám, člověče. Tak jako bez jedného života, bez rizika, že se vše rázem nic promění.
Vlastní tělo je ti cizí, bílý tunel na pozdrav ti kine. Nech se vést skrze prostor a čas, pocit bezpečí, jistoty a krás tě ovine. Neboj se, že přijdeš o kontakty, nebo že tě nikdo nebude mít rád. Existence není jen o bohatství a na takty, věz, že tvé soucno ti bude největší kamarád. O životě. Život jako souvětí, co pak mě někam spěje, a my jsme jen děti, hrající si na dospělé. Všechno. Stane se všem možné i nemožné, myslitelné i nemyslitelné. Všechno bude vším, všichni všemi. Ty, přeze všechno a přeze všechny, právě teď anebo jindy, tady anebo jinde, děláš jen to, co můžeš a co umíš nejlépe. To, že prostě jen jsi. Co víc? Co také přeci dělá člověka člověkem? Všechno a nic. Já myslím, že to stačí. Děkuji. Takže děkujeme Tomášovi Hermanovi a zase poprosíme Jirku o jednu písničku. Raději zase položím berličku tady před sebe. Já myslím, že to zkusíme trošku bluesově. Už nemáš sílu, zírat
pozírat na hvězdy. Expresy do ráje, kolem je profrčí a šlus, život ti ujel jak ty expresy. Je šlus, zbyde ti jen tvoje periferijní blues, zbyde ti jenom tvoje periferijní blues. Děkujeme Jirkovi Pazderovi a přišla řada na mě. Já jsem kdysi napsal jednu takovou kratší povídku a tak jsem si říkal, ta by se zrovna hodila na noc kostelu. Tak jsem si ji tady připravil, že vám ji přečtu. Jmenuje se Kterak Péťa Jonáš Keškeský přišel. Nedaleko města Plzeň se rozprostírá malebná vesnička Trnová. Díky zbožnému velmaži Hroznatovi, který ve 12. století obec vlastnil a krátce na to podnikl cestu do Jeruzaléma, obec oplývá bohatou historií. Blahoslavený Hroznata prý tehdy obýval tvrz v místě, kde nyní stojí zámek. Zámek Výsky, pocházející z 18. století. Obec má v současné době necelých 900 obyvatel, avšak přesto zde již v roce 1951 byla vybudována pro široké okolí velmi významná stavba. Jedná se o dětský domov. Díky této instituci bývá tato nepříliš nápadná vesnička mnohdy i centrem pozornosti širší veřejnosti z okolí. Kdysi žil na vesnici ve starém polorozbořeném domku starý Pazdera. Pardon, teď to jsem si uvědomil, že to je zrovna... Mohl by to být třeba král. No právě. To zvětek, takže to vůbec není na tebe, Jirko, prosím. Ty nejseš starý. No. Nejsem stahovač. No. To byl takový, dejme tomu, 75-letý stařec. Místní, a příbuzný to taky nebyl. Místní o něm říkali, že kvůli své nemajetnosti je schopen k obědu spořádat i starého kocoura. Nikdo se s ním nebavil a mladí se mu smáli. Děti na něho často pokřikovali. Pazdera, Pazdera, nudle u svých nozder má. A honem rychle pelášeli pryč, protože Pazdera se i hned schýbal pro nejbližší kamínek, kterým se snažil uličníky zahnat. Jednoho roku o Vánocích se však stalo něco velmi neobvyklého. Blížil se štědrý večer a doma v rodinách všichni balili do vánočního papíru dárky. Jenom starý Pazdera smutně koukal z okna, jak se temné stíny pomalu plížily k jeho zahrádce, až ji téměř zahalili. Najednou jeho oko spatřilo malé, nepatrné světýlko. Světýlko se pohybovalo jako malá světluška a blížilo se ke dveřím Pazderova domku. Když bylo téměř až u hlavních dveří, všiml si Pazdera, že to není světluška, ale drobounká postavička, která ve svých malých ručkách drží baterku a co si hází do staré schránky umístěné na hlavních dveří jeho domku. Pazdera samým napětím ani nedýchal. Poté malá postavička pomalu odcházela pryč. Pazdera rychle popadl svoji malou kapesní svítilnu, tiše se vplížil bočními dveřmi na zahradu, odtud k hlavní brance, kde měl rozhled na široké okolí vesnice a pozoroval, kterým směrem se postavička ubírá. K velikému úžasu zjistil, že postavička míří své kroky k dětskému domovu, zvoní na jeho hlavní dveře a po chvilce do něj vchází. Pazdera chvíli stál jako ve vytržení, zcela nehybně na jednom místě. Pak se trochu vzpamatoval a zvědavost ho hnala k hlavním dveřím svého domku, kde měl umístěnou schránku na dopisy. Když ji otevřel, uviděl obálku a v ní složený papír s dětskou kresbou. Když si doma u dřevěného stolu rozsvítil lampu a nasadil brýle, uviděl na papíru pastelkami namalovaný vánoční stromeček a pod ním krabičky z dárky. Na vrcholku stromu byla nakreslená velká žlutá hvězda a nad ní dětskou rukou nápis: Veselé Vánoce, pane Pazdero.
Pazderovi se začaly z očí linout obrovské slzy a brzy měl u svých nozder i dlouhé nudle stékající na jeho šedivý hustý knír přesně tak, jak to na něho pokřikovali zlomyslné děti. Uplynul týden, měsíc a téměř celý rok. Pazdera marně pozoroval děti z dětského domova a v duchu pátral, které z nich ho mohlo obdařit takovýmto srdečným vánočním dárkem. Událost ho zasáhla natolik, že už ani nezvedal kámen po zlomyslných a škodolibých dětech, když na něho pokřikovali onu potupnou říkanku. Pro sebe si jen v duchu říkal, vždyť vlastně mají pravdu, tu noc o štědrém dní jsem měl skutečně u svých nozder obrovské nudle. Ač neznaboh se začal v duchu pro sebe modlit, aby se mu naskytla příležitost se s milým dítětem setkat tváří v tvář. A jeho modlitba byla počase skutečně vyslyšena. Přišlo jaro a pomalu začalo na dveře klepat i léto. Dokonce i zahrada starého Pazdery se měnila v kvetoucí řečiště pampelišek a semikrásek. Pazdera smutně seděl na lavičce u říčky Bělé a jeho oči směřovaly k dětskému domovu. Najednou uslyšel z místního tlampače pozoruhodné hlášení. Vážení občané, místní dětský domov si vás všechny dovoluje pozvat na výstavu dětských kreseb, pořádanou při příležitosti Mezinárodního dne dětí. Výstava se koná v prostorách dětského domova. Udělejte našim dětem radost a přijďte se podívat na jejich výtvory. Děkujeme vám za pozornost. Pazdera samou radostí vyskočil z lavičky a jako zamlada se rozběhl ke svému domku. Vyndal ze svého šuplíku ve skříni obálku s kresbou onoho záhadného dítěte a hned na druhý den, kdy byla výstava zahájena, se s ní odebral do dětského domova. Když prošel hlavní přízemní chodbou, na jejich stěnách byly obrázky děti vystaveny, upoutal jeho zraky obrázek umístěný na samém konci chodby v pravém rohu. Byl rovněž malovaný pastelkami a styl kresby včetně nápisu na ní nápadně připomínal styl kresby, kterou Pazdera držel ve své ruce. Pazdera si ihned přečetl jméno autora této kresby. Péťa Jonáš, 12 let. Ačkoliv trpěl po všech těch negativních zkušenostech jistou xenofobií, bez váhání zaklepal na dveře ředitelky domova a s celou událostí barvitě seznámil. Ředitelka domova byla celou historkou natolik dojata, že bez váhání Pazderu zavedla k Péťovi Jonášovi a osobně ho s ním seznámila. Od té doby se stali Péťa a Pazdera nerozluční kamarádi. Péťa byl úplný sirotek a nyní nalezl osobu, která mu byla natolik blízká, že většinu svého volného času již nyní netrávil v dětském domově, nýbrž v Pazderově domku. Pazdera se zázračným způsobem také zcela proměnil. Již to nebyl zatrpklý bručoun, ale veselý a zábavný starší pán, který se s kýmkoliv na vesnici zastavil a popovídal si o nových radostech života, které se před ním nečekaně odkryly. Za 10 let se z Péti vyklubal velmi pohledný a šikovný mladý muž, který Pazderovu zahrádku i domek proměnil ve velmi útulné a na pohled příjemné místo k bydlení. Starému Pazderovi dokázal připravit velmi šťastné a pohodlné stáří. On mu jeho dobrotu také náležitě uplatil. Odkázal mu celý svůj domek se zahradou, v němž v současné době spokojeně žijí Petr a Markéta Jonášovi s 8letým synem Michalem a 5letou dcerou Kristýnkou. Takže to byla ta povídka. No a... ještě jenom nějakou krátkou básničku, takže když láska schází. Pustý je svět bez zřelejšího citu, tmavý je dům bez slunečního svitu. Hořký je čaj, když pije se až do dna, prázdná je síň, v níž láska není hodna. Smutný je dav, co kráčí po ulici, když šedé auto jede po silnici. Líná je řeka, která proudí kolem, a smutné srdce skomírá nám bolem. Chladné jsou ruce, co nevnímají dotek, tesně žvou bíci na půdě velkých jatek. Slunce se chmuří, když překryjí ho mraky, dodáli míří jen dlouhé černé vlaky. Pokud nám vlaky lásku pryč odvezou, těžko k nám druzí zpět cestu naleznou. Jako kůl v plotě budeme žít život, než věčný nocleh nám poskytne hřbitov. Tak to je jedna. Tak je kouzlo domova. Známá je cesta i okolní vzduch, známé jsou domy a známý je duch, jenž do tebe vstoupí, když vracíš se zpět. Domů tě přivítá i ptačí zpěv. Vítá tě tóny, jež nemají řád. Když je však slyšíš, jsi na světě rád. Ta hymna tě žene zpět do dětských her, říká ti, dál se jen s životem per.
Když odemkneš klíčem zámek dveří svých, ucítíš bolest, je sdílí tvůj hřích, že dlouho jsi pobýval v odloučení. Pro ztracený čas už tu místo není. Važme si přátele domova v nás, žijme s ním chvíle, dokud máme čas. Až ten čas pomine, zmizíme s ním a místo vzpomínek zbude jen stín. A poslední mám Pýcha a umění. Přiznám se, napsal jsem ji trošku záměrně, protože v té hudebně básnické skupině se také vyskytují někteří pyšní. A ty já nezvu. Ale vím, kdo to je a nezvu je. Takže pýcha a umění. Když naše myšlenky ovládá pýcha, z nadutosti se nám obtížně dýchá. Duši nám omámí narcistní vůně, kouzelně zahalí, že duše stůně. Umění de facto odkrývá duši, se všemi krásami, které jí sluší, se všemi bolestmi, které jí tíží. Ten, kdo však na druhé do hlubin zhlíží a sám si nahoře sluní své vlasy, nepozná, že se všem blízká na časy. Až na ní dost promluví z nebeské výše, neskloní hlavu svou pokorně, tiše. Raději vrhne se pod tíží pýchy do hlubin, kde duši sežehnou hříchy. Tak, to je všechno. A bych dal konečně slovo Čabovi Farkašovi a jeho skupině The Tea Party of Miss Moon, čajový dýchánek se slečnou měsícem, jak si říkají, a on vám ji představí, oni se vám představí a mají takový blok, celý vystoupení. No a pak potom jejich bloce ještě poprosíme Jirku a tím bude vlastně program zakončen. Tak, děkuji. Dýmný podvečer všetkým. Já bych jsem najprve poděkoval Jirkovi Pazdrovi, asi takisto, že to za nás vzal. My jsme mali mať těch blokov viacej, ale nechcelo se nám ten náš program trhať, ale chcel som poďakovať Jožkovi, že nás znova pozval. Ja stále hovorím, že Jožka je taký poetický a organizačný dobrodruh a vďaka tomu tu môžeme byť. Keď som premýšľal nad tým, ktoré piesne by sme vám zaspievali, tak z toho môjho repertoáru som nejak ťažko hľadal niečo, čo by sa dnes hodilo. A tak som potom siahol k piesňam, ktoré sú mi nesmierne blízke, ktoré sú spiaté s nadačným fondom Klíček. Čiže to, jak sme tu všetci, tak nejakým spôsobom s Klíčkom spolupracujeme. A tieto piesne, ktoré vám dneska zaspievame, zaznievajú na táboroch, na letných táboroch. Tak aby ste vedeli, nadačný fond Klíček je na blízku rodinám, ktoré majú nevyličiteľné alebo inak na život ohrozujúce choroby, teda tie deti trpia takýmito chorobami. A na tieto tábory chodia nie len oni, ale ktokoľvek, kto im je blízky. A tak pokiaľ by ste na taký tábor prišli, tak by ste tam zažili spoločenstvo nesmierne pestré a rozmanité. Aby ste nemali predstavu, že to je nejaký smutný tábor, kde nie je priestor pre veselé a príjemné veci. Ja vám rozdám texty týchto piesní, pretože by mi bolo ľúto, keby tu zazneli, ale nejakým spôsobom tak ako v tú chvíľu odozneli. Tak pokiaľ môžem Klárku poprosiť, že by vám to rozdala, je ich 10, tak snáď takto dvojic by vám to mohlo výjsť. Ale by som chcel povedať, že aj tie piesne boli písané pod dojmom jednotlivých táborov. Tých táborov bolo bezpočet, ale dneska by sme tu nestihli zaspievať všetky piesne. Tak majú nadčasový presah. To ma vždy na tom tešilo a ja som veľmi rád, že textár týchto piesní, pán Jirka Královec, sedí tam vzadu a schováva sa. Tak ja by som Jirkovi chcel aj takto znovu poďakovať za tie krásne texty, ktoré zaznievajú na tých táboroch, ale špeciálne pre mňa sú celý rok s pruhou v chvíľach, ktoré trebárske človeku nie je najlepšie. A viete, že básnici nemajú ďaleko k takým tým, ako hovoril pán Topol, k takým tým punkvám, to znamená k tým ťažkým chvíľam životným. A na týchto textoch je krásne, že
pravím, odzrkadlují různé polohy života, ale vždycky mají u sebe náději. Tak prvá píseň se volá Zátorová píseň 4. My hovoríme, tělo jsou šaty z prachu tkaní.
píseň se volá U ohně. Píseň pro nedobrovolné námořníky. Zdravíme.
ještě jste zvírá, do duše se vkrádám. Nejtradičnějšou pesničkou Můj čas mi měří déšť, která vznikla na vůbec prvom tábore. Aby Farkaše do Tea Party of Miss Moon. A nyní program zakončí Jirka Pazdera, protože je ještě chvilka času, pak bude přestávka, Let's Go má mírné zpoždění, takže Jirka může nyní mít svůj blog a pak budeme mít přestávku, odebereme se na kávu a dole venku bude mít koncert Let's Go, jo? Teď bude obtížné, tak bude obtížné navázat, protože pozitivní texty a všechno. Já bych si dovolil tedy tady připomenout jednu situaci, která se mi stala nedávno. Našel jsem starý slabý kař. Asi ho všichni, nebo řada z vás ho zná, červené desky a hlavní protagonisti v něm. Emma, Ola, Tom a ostatní tří písmení, což mě inspirovalo ke krátké úvaze. Emma a Ola mi otevřeli svět. Šťastný domov dělá mísa masa. Pepa jí, Ela solí, Sam lítá, Ota mele, Teta mele, Jula jása. U pole je pes, u lesa je lom, u Pepy je Sam, u táty je Tom. Sam a Tom jeli, Ota musí. Teta má mílu, Jula jela Sam. Tele se pase, Ola jí jelito, maso solí máma. U pole je pes, u lesa je lom, u Pepy je Sam, u táty je Tom.
Ela a Emma se míjí sami. Tam je topol. Táta má pole a les. A proč táta nechal mámu samu? Protože tu je lom, les a pes. A konec konců i sam Atom, kdyby byli neodjeli. Začíná vystoupení skupiny Let's Go Pop, Marku, také se uvést. Tady Marek začíná skupinu Let's Go a doprovázat teď na kytaru. Takže teď bude koncert skupiny Let's Go vedené Markem Šlechtou a bude přestávka, od kolika hodin to bude teď? 15 minut. 15 minut přestávku, jo, a můžeme jít ven do kavárny a tam si slednout skupinu Let's Go, jo? Takže děkujeme za pozornost, že zatleskáme si všichni, že jsme to takhle absolvovali. Tak.
tady je můžeme zaimprovizovat. Kdybyste se chtěli přidat, jsou to všechno spirituály, tak jste určitě vítáni. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. And it's good enough for me. Yeah, give me that old time religion. Talk about old time religion, give me that. Old time religion. It's good enough for me. Well, it was good for my father. It was good for my father. Yeah, it was good for my father. Lord, and it's good enough for me. Yeah, give me that. Old time religion, give me that. Old-time religion, Lord, is good enough for me. Good for my mother, yeah. It was good all for my mother. It was good, yeah, for my mother, Lord. And it's good enough for me. Yeah, give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. It's good enough for me. Yeah, it was good for Sister Mary. It was good for Sister Mary. Good enough for me. Yeah, give me that old time religion. Give me that old time religion. Don't you laugh? Old time religion. It's good enough for me. It was good for my brother. It was good for my brother. Old-time religion, give me that. Old-time religion, give me that. Old-time religion, it's good enough for me. Yeah, give me that. Old-time religion, give me that. Old-time religion, give me that. Old-time religion, Lord, and it's good enough for you. Že jsme a kapela sestava, tak kytara nevěděla, že bude muset hrát a proto je rozladěná. Zkusíme to doladit během. Zkusíme ještě experimentovat. Tak si dej. Tak samozřejmě. Oh, freedom, I said, oh, freedom, oh, freedom, over me.
guess it's over me. Before I'd be a slave, I'd be buried for my grave. Gonna fight for my right and be free. There'll be singing, there'll be singing, there'll be singing over me, yes, it's over me. Before I be a slave, I'll be buried in my grave. I'm gonna fight for my right and be free. Zpívá ještě jeden spirituál, který jsme kdysi zpívali dohromady, ale kolegové už ho zapomněli, protože jsme ho dlouho nedělali. A kdybyste nám pomohli, až tam budu nějak dupat, a ne dupat, ale spíš tleskat, a kdybyste se chtěli přidat, tak nám to pomůže, protože my se pak nebudeme tolik stydět zpívat něco improvizovaného. I looked over Jordan and what did I see? Coming for to carry me home, a band of angels coming after me. Coming for to carry me home, yeah. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming carry me home. If you get there before I do, coming for to carry me home. Just tell all my friends that I'm coming to, coming for to carry me home. Yeah, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing long, sweet chariot, coming for to carry me home. I'm sometimes up and up, sometimes down, coming for to carry me home. Just down heaven, heavenly bow, yeah, coming for to carry me home. Swing low, chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. The brightest day that I can say, coming for to carry me home. When Jesus washed my sins away, coming for to carry me home, yeah. Coming home, coming home, coming for to carry me home, yeah. Coming home, coming home, coming home, coming home, coming home, coming home.
coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me. Každou chvíli už se tady objeví ve dveřích náš kolega, tak ještě než se objeví, tak si dáme jednu písničku, kterou taky si dáme a kapela, tak jak se dát kytarou, uvidíme. I'm just a poor wayfaring stranger. Traveling through this world of wild. Well, I'm just going over Jordan. Well, I'm just going over home. Home to see my father. I'm going home, no more to roam. Well, I'm just going over Jordan. Well, I'm just going. I know dark clouds will gather round me. I know my way is rough and steep. Yeah, beauty streams lie just before me, where God's redeemed. Their pitcher scheme. I'm going home to see my mother. I'm going home, no more to roam. Well, I'm just going over Jordan. Well, I'm just going over home. Překládám, omlouvá se, ale to je communication. Tak moc děkujeme a když už jsme se tady konečně sešli takhle ve čtyřech, tak vám můžeme zaspívat to, co máme nacvičeného. A je to třeba píseň, která se jmenuje Guide My Feet, kterou nás naučil Lee, a je to přesně ten případ spirituálu, kde se prostě postupně přidáváme k tomu, kdo první začne. Guide my feet, veď mé kroky až tam, ne až tam, ale celým životem tak, aby potom jednoho dne byl naplněn. Guide my feet while I run this race. Guide my feet while I run this race. Guide my feet while I run this race. Lord, I don't want to run this race in vain. Hold my hand, hold my hand while I run this race. Hold my hand while I run this
race. Lord, I don't want to run this race in vain. Stand by me, stand by me while I run this race. Stand by me while I run this race. Stand by me while I run this race. Lord, I don't want to run this race in vain. I'm your child, while I run this race. I'm your child, while I run this race. Lord, I don't want to run this race in vain. Guide my feet while I run this race. Guide my feet while I run this race. Guide my feet while I run this race. Lord, I don't want to run this race. I don't want to run this race. Oh Lord, I don't want to run this race in vain. Další píseň, kterou bychom vám mohli rádi zaspívali, další spirituál a kapela, protože my zpíváme jenom americké spirituály, černožské spirituály a kapela bez kytary, bez akordem na začátek. Tak ten další spirituál se jmenuje Gospel Train, gospelový vlak, a samozřejmě, že gospelový vlak může jet různak rychle, což se dá i na našem CD ověřit, na tom našem posledním, že jsme ho natočili jednou trošičku pomaleji a jednou opravdu rychle. A obě verze se nám líbily, takže uvidíme, jak to teď začne líp. A samozřejmě záleží to čistě na něm, jak je rozjetý, jestli třeba bude hodně rychlá ta písnička. Gospelový vlak, není potřeba mít žádné lístky, stačí se jenom vydat na palubu gospelového vlaku. Get on board, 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 well, bring for me now, get on board, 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 well, let's bring for many a more. The gospel train, I hear it round the land, I hear the gospel train sounding, gospel train, get on board, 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 well, let's bring for many a now, get on board, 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 get on board. I hear it round the curve. She's loosening all the chains and pulls. She's straining every nerve. Get on board, get on board, get on board, get on board, get on board. Bring for me now. Get on board, get on board, get on board, get on board, get on board. Bring for me more. Train is coming. Oh, the train is coming around the curve. The train is coming. She's straining every nerve. The train is coming. Oh, the rich and poor are there. The train is coming. There's no difference in the fare. Get on board. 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 Now get on board. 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 Well, bring for many a more. Gospel train is coming. I hear it round the land. I hear the gospel train sounding close at hand. Get on board, get on board, get on board, get on board. Bring for many now. Get on board, get on board, get on board, get on board, get on board. Bring for many more. Bring for many more. Bring for many more. Tady vrhnu na kolegu po mé pravici, který právě napsal aranžmá té předchozí písně a ještě spoustu písní, které on zaranžoval pro nás, zaspíváme, no spoustu, uvidíme, kolik toho stihneme, než budeme zase muset jít dál, ale v každém případě on miluje spirituály, stejně tak jako Lee, ačkoliv každý pochází z jiného kontinentu, a nejenom, že miluje tu hudbu, ale i jejich poselství, a proto také je pro nás aranžuje a proto si vymyslel celý tento projekt, tu skupinu Let's Go, která takhle už skoro asi 8. rokem funguje. A to je náš kolega Marek Šlechta. Jeho
předchozí píseň jeho aranžmá gospelového vlaku. No a teď zaspíváme píseň, kterou nás naučila Lího babička, protože Lí mu zpívala tak, jak se ty spirituály kdysi dědili z generace na generaci. Neexistovaly žádné nahrávky, tedy před těmi mnohasty lety, ale prostě zpívali se to jako tradiční písně, tak jako u nás lidovky. Tak my vám teď zaspíváme píseň, kterou jeho babička zpívala Límu a jmenuje se Hold on, vydrž, vytrvej, když se ti bude zdát, že to nejde, nebo že je potřeba něco, aby se stalo, tak je prostě potřeba vytrvat a ono se to lepší, to dobré obrátí. A je tam v dalších slokách návod, že třeba když se to nedaří, tak můžeme zkusit zaspívat, můžeme zkusit pomodlit se, ale je potřeba vytrvat. Hold on. Ještě několik dalších a máme velmi rádi tu následující, protože tak jako spousta spirituálů mají právě takové pozitivní zprávy, jakože je potřeba vytrvat a že si máme dodat víry nebo naděje a pokračovat v té cestě, tak tady ta následující píseň, spirituál Come and Go to That Land, se právě zpívá v ní o tom, že je potřeba, abychom se zvedli a vydali se do té země zaslíbené, kde všechno bude krásnější, kde bude mír, kde bude radost, kde bude klid a samozřejmě i všichni naši milí, kteří třeba už tady dnes nejsou okolo nás, tak se tam s nimi sejdeme. Come and go to that land. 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 Where I'm bound, where I'm bound. Oh, come and go to that land. Come and go to that land. Come and go to that land. Where I'm bound, where I'm bound. Oh, peace and happiness in that land. Peace and happiness in that land. Peace and happiness in that land. Where I'm bound, where I'm bound. There is peace and happiness in that land. Peace and happiness in that land. Peace and happiness in that land. Where I'm bound, where I'm bound. There is joy in that land. There is joy in that land. There is joy in that land. Where I'm bound, where I'm bound. There is so much joy in that land. There is joy in that land. There is joy in that land. Where I'm bound, where I'm bound. Oh, come and go to that land. Come and go to that land. Come and go to that land. Where I'm bound, where I'm bound. Come and go, go to
to that land. Come and go to that land. Come and go to that land. Where I'm bound, where I'm bound. Ještě bychom rádi zkusili. To je píseň, kterou málo kdy vynecháme v našem setu. Píseň, ve které, jakmile Líza zpívá první sloku, tak my tam potom dupeme, což tady bude na tom dřevu určitě snažší než někde na dlažbě. A zároveň i tleskáme, takže je snadné, kdybyste měli chuť se přidat s dupáním a tleskáním, máte taky tady dřevo, bude možně, tak bude ta píseň mít zase úplně jiný rozměr než kdekoliv jinde. Tak pojďme využít tady toho prostředí a toho, že si můžeme prožít krásný podvečer s písní, která trochu má takový pracovní nádech, je tam takový pomalejší rytmus, tak nás tom třeba nenechte sami. A jmenuje se I couldn't hear nobody pray. Neslyším nikoho, kdo by se modlil. Well, I couldn't hear nobody pray. I couldn't hear nobody pray. I was away down yonder by myself. I couldn't hear nobody pray. I couldn't hear nobody pray. Lord, I couldn't hear nobody pray. I was away down yonder by myself. I couldn't hear nobody pray. Well, the water dark and cold goes down on which my Savior laid. The red cup of blood sweat rolled down and agony he prayed. I said I couldn't hear nobody pray. Oh, I couldn't hear nobody pray. I was way down yonder by myself. I couldn't hear nobody pray. Well, sometimes down, pressed down to the ground. I have pulled me up one way. I couldn't hear nobody pray. Oh, I couldn't hear nobody pray. I was away down yonder by myself. I couldn't hear nobody pray. Well, couldn't hear nobody pray. Lord, couldn't hear nobody pray. Way down yonder by myself. Couldn't hear nobody pray. I said I couldn't hear nobody pray. Lord. Děkujeme a zkusíme tady zase tolik moc jste se neodvázali, tak zkusíme ještě trošičku dát jednu píseň, která je taková meditativnější a smutná o poutnících, kteří jdou svým životem a směřují tam do domů, tam do nebe, kde se setkají se svými blízkými a budou opět v té rodině, budou opět spolu, tak jako my jsme tady spolu a můžeme pro vás zpívat píseň Poutník smutku, Pilgrim of Sorrow. A začne tu píseň pro vás zpívat naše kolegyně, která zpívá alt, Veronika Manová. Pilgrim of sorrow, poor pilgrim I am. Pilgrim.
kingdom of sorrow. Poor I am down in this wide world alone. Poor pilgrim, I have no hope for tomorrow. Poor I am trying to make heaven my home. Poor pilgrim, I hope to go home to my Lord. To sometimes I don't know where to roam. To heaven, I heard of a city called heaven. Poor pilgrim, I am trying to make heaven my home. Poor pilgrim, I am poor and alone in this world. On my way to heaven, I am poor and alone in this world. On my way to heaven, I am poor and alone in this world. On my way to heaven, I am poor. Walking is a sin. Brothers and sisters won't disown me because I am trying to get in. Oh, sometimes go lost and brethren. Sometimes I don't know where to roam. But I've heard of a city called heaven. Poor pilgrim, trying to make heaven my home. Poor pilgrim, poor. I'm poor, just poor pilgrim to heaven. I'm poor, just poor pilgrim to heaven. I am poor pilgrim on my way to heaven. Vám děkujeme. Ještě jednou se omlouváme za zpoždění, že jsme začali později a neradi bychom tady úplně narušili program, že máme obavu, jestli tady zase... Další není. Další není, aha. My teda bohužel máme ještě další program, takže musíme se potom přemysťovat. Tak my zaspíváme poslední písničku a kdybyste opravdu měli chuť, aby jsme třeba ještě jednu zaspívali, tak samozřejmě rádi se necháme přemluvit a vytleskat velkými ovacemi, ale kdyby ne, tak my jsme si tady užili s vámi moc krásný čas a mimochodem ta předchozí píseň, kdybyste našli naše stránky a ten videoklip k ní, který jsme natočili, tak jsme vlastně natáčeli tady modlitevně na schodech před domem, na Výtoni, v kavárně, takže můžete si připomenout i tato místa v tom videoklipu k předchozí písni Poutník smutku Pilgrim of Sorrow. A asi se tedy pomalu rozloučíme a uvidíme, jestli třeba něco ještě neskusíme zpívat navíc. Takže rozloučíme se písní, která se jmenuje God is a Rock. A loučí se s vámi Lee Andrew Davison, Veronika Malová, Tomáš Vítěk, Marek Šlechta. Let's go! God is a rock in a weary land, weary land, in a weary land. My God is a rock in a weary land, shelter in the time of storm. Stop and let me tell you about, stop and let me tell you about, stop and let me tell you about, stop and let me tell you about. Oh, stop and let me tell you about chapter one. God's work had just begun. Stop and let me tell you about chapter two. God wrote his Bible through. Stop and let me tell you about chapter three. God died on Calvary. My God is a rock in a weary land. God is a rock in a weary land. God is a rock in a weary land. God is a time of storm. Oh my God, God is a rock in a weary land. He's a shelter in a time of storm. God is a rock in a weary land. He's a shelter in a time of storm. Chapter 1, tell you about chapter 4, chapter 3, visiting among the poor. Chapter 1, tell you about chapter 5, he brought the dead alive. Chapter 1, tell you about chapter 6, down in Jerusalem, healing the sick. My God is a rock, my God is a rock, shelter in the time of storm. God is a rock, my God is a rock.
Shelter in the time of the chime of storm. Oh my God, God is a rock in a weary land. Shelter in the time of storm. God is a rock. My God, God is a rock in a weary land. Well, well, stop it. Let me tell you about chapter 7. He died, he went back to heaven. Done by the chapter 8. John saw him at the Golden Gate. Hey, stop and let me tell you about chapter 9. George changed water to wine. Stop and let me tell you about chapter 10. John saw him in the world again. God is a rock in a weary land. Weary land in a weary land. God is a rock in a weary land. Shelter in the time of time and storm. No, he's a rock in a weary land. Weary land in a weary land. Vstupujem, ale to je také deja vu, protože já jsem Marka Šlechtu viděl prvýkrát v životě, potom několikrát zase, prvýkrát v životě, na jedné z prvých nocí kostelu u Panny Marie Sněžnej, kde jste zpívali například Give Me All Time Religion. No. Dokázali byste to zaspívat? Já to zpívali. Jo, to je to, keď jsem to ještě nebo, tak to je výborné. Tak děkuji pěkně a držím palce do dalších a dalších rokov. Děkuji vám. Tak moc děkujeme, ještě teda zkusíme zaspívat jeden spirituál, který se jmenuje I Got a Home in the Truck, mám svůj domov na skále. A samozřejmě tím, že na skále, tak je to domov, o který se nemusím bát, protože je pevný jako víra, která by měla být pevná a ne někde na písku, ale samozřejmě na skále je všechno pevnější. Takže děkujeme a přejeme vám krásný zbytek večera, noci kostelů. Loučí se s vámi, let's go, písní I Got a Home in a Truck. I got a home, I got a home in the truck, you see. Oh, I got a home, I got a home in the truck, you see. Oh, between the earth and sky, in the truck, I heard a baby cry. In the truck, I have a home, I got a home. In that truck, you see. Now poor man lies with I got home, don't you see? Now poor man lies with I got home, don't you see? Now poor man lies with poor as I. He heard the Savior cry. We have a home. I got home, don't you see? Well, rich man died these weeks I got home, don't you? Rich man, Divey's lived so well, what you see? Now rich man, Divey's lived so well. Divey had a home in hell, he had no home in that world. Don't you see? Well, I got a whole home, I got a home in that truck, you see. I've got a home in hell, I got a home in that truck, you see. Between I got a home and sky, in that truck. Heard I got my Savior cry. In that you have a home. I got a home in that truck. You see. Whoa. I got a home and sky. In that I heard my Savior cry. In that truck. You have a home. I got a home in that truck. You see. Whoa. Between the earth and sky. I heard my Savior cry. You have a home. I got a home. You see, I got a home in that truck. Heard the Savior cry. In that truck, home. I got a home in that truck. You see.
Noci kostelů. Zde jste se ocitli na půdě Husova sboru, církve Československé psyché, si víte všichni, v našich krásných zahradě. Děkujeme ještě jednou Liam Davidson.